Tuto reportáž vám přináší televize FilmPro, televize z vašeho regionu. Začátkem prosince chodí Mikuláš s čertem a andělem. Těm, jak je známo, se nikdo jen tak neschová. O tom se mohli přesvědčit i mladí začínající hokejisté. Na zimním stadionu funguje už několik desítek let hokejový klub. Jednou z jeho činností je výchova mladých hokejistů. Ti nejmenší začátečníci se nazývají základna. Na základnu můžou chodit děti, které neumí vůbec stát na bruslích. Prostě my si to tady zpracujeme, vyzkoušíme. Buď to bude bavit, nebo nebude. No. Máme tady pár jedinců, kteří jako to vyzkoušeli a odešli, ale vydrželi, většinou jich vydrželo, protože máme 76 dětí letos. Tady probíhají tréninky základny každou sobotu a neděli. Trénink trvá vždycky hodinu, je to od 8 do 9. A máme to rozdělené na tři skupiny, ty nejmenší, co se učí bruslit, ty pokročilejší, co už trošku umí, a ty potom šoupeme nahoru a s hokejkama, aby se učili už, aby postupovali pak dál do první a druhé třídy. Větší, co tady bruslí už s hokejkama, tak potom ke konci sezony jim domlouváme zápasy s různýma týmama, aby si zahráli hokej, protože jako od další sezony budou hrát už hokej normálně, tak aby si na to prostě zvykli. A hrozně to baví. Trénink první prosincovou neděli přerušil Mikuláš s andělem a čerty. Dneska je to teda trošku rozházený, protože přišli čerti, tak jsou z toho děti takový divoký. Jak bývá zvykem, Mikuláš nechodí nikdy s prázdnou. Dárky pro hodné děti se rozdávaly přímo na ledové ploše. Chcete vědět, co zajímavého se děje ve vašem okolí právě nyní? Jsme tu pro vás, vaše televize FilmPro. Jenom vás zdravit a posílat pusu, televize FilmPro. Vysílání je zcela zdarma, snadno ho najdete i na internetu. Sledujte v počítači i mobilním telefonu. www.filmpro.cz.